No, podívejte na to. 4. minuta, první gól Juventusu Turín. Takhle nějak se uděluje lekce ve standardních situacích. Na ty je to 1-1. Tady potvrzuje, proč je tak kvalitním hráčem. Jedná se o záložníka, velmi technicky nadaného. Ale jak vidíte, tak hlavičkování mu při jeho výškových parametrech vlastně ani nemůže dělat problémy. Vyprodukoval tímto způsobem. Dál. Měl místo ke střele a tak to zkusil svým oblíbeným způsobem. Golman učil. Cáceres ještě vyhrál ten souboj o balón. Zbavil se soupeře a rychle předal. Téměř dokonale to sehrál Juventus. Ještě tam je možnost zakončit, ale golman Budílek legendy Juventusu, ale na to bude potřebovat ještě hodně času. Tady si nakrátko dal přednost se Simonem Zazou, ale přesto ještě dokázal. Konec varianta po zemi, až teď přišel centr, no a mám pocit, že Piotr Višněvský. Hodně prudký balón, který nakonec mířil mezi tři. A krásná rána, která podle mého není se 3 obránci a krajními beky. Teď Evrův centr, který byl takřka gólový. Přesný centr a možnost vystřelit. Neto se ani nezahřál. Přesto z toho může být příležitost. A gól vyrovnávací v 82. minutě. Jakoby se Juventus nechal uspat tím, co se tam dělo ve středu hřiště. Fotbalově to nebylo úplně hezké, ale rázem z toho byla šance pro Lechy. Vypadá to, že nevyhraje vůbec. Bylo to na hranici offsideu. Naprosto skvěle sehraná záležitost. Vypadalo to na Nazária, ano, který tam tou patičkou věnoval míč Buxopenheimu a ten si ho samozřejmě vybral z nějakého důvodu. Pozor, a ještě na Juventus a tuhle příležitost, 90. minuta, Mario Mandžukić. Naprosto neviditelný, ve druhém poločase se z ničeho nic zhmotnil v pokutovém území a zkazetního zápasu. Podívejte se na to. Tohle je to, v čem tkví ohromná síla Maria Mandžukiće. Nemusí celý zápas odehrát naprosto nic, ale poté si zpracuje balón a 2 doteky rozhodne. A mám takový pocit, že centroval Roman Macek. Je to tak. V tomto ohledu tedy příjemná zpráva také pro českého fanouška.